nás spojuje, dnes bychom řekli, duchovní rozměr a politicko angažovaný a komunistický imperativ. Thomas More žil, jak známo, na přelomu 15. a 16. století a jeho životní dráha je spojená jednak se studiem, kde studoval univerzitu v Oxfordu, studoval Cambridge na slavných univerzitách, zároveň s pobytem v klášteře. Thomas More se rozhodl žít podle pravidel tehdy nejpřísnějšího, jedno z nejpřísnějších řádů kartuziánů. Odešel do kartuziánského kláštera, aby se stal mnichem, jenom proto, aby se naučil disciplíně askezi a měl čas na meditace a myšlenice. Můžeme předpokládat, že už tehdy v kartuziánském klášteře před sebou viděl základní myšlenky utopie. Té knize samotné, tak jsou odkazy na křesťanství, na Ježíše. Takže, když se podíváme na jeho život, je dost pravděpodobné, že první podněty k sepsání utopie se objevily v době, kdy meditoval v kartuziánském klášteře. Pak ale se stal politicky činným, nechal se nominovat za londýnské obchodníky do volní sněmovny a zde zastupoval zájmy tehdejších obchodníků a tehdy to znamenalo nižších tříd. Začal bojovat proti králi. Král Jindřich VII. Tak kdy chtěl, aby parlament podepsal jeho žádost o další a další peníze. Ne, parlament to většinou udělal. A když přišel Thomas More, tak se to změnilo. Thomas More byl jeden z prvních, kteří králi řekli ne. No tím si ho pozlobil, no a začal mít různé potíže. Nicméně jeho kariéra pokračovala, politická kariéra, a on v té době byl jakýsi vyslanec britského království a dostal se do města Antwerp. Zde se údajně seznámil s jedním cestovatelem, který se jmenoval Rafael Hidlo Dajos a ten mu vyprávěl o svých cestách a hovořil také o ostrově, který se jmenuje Utopia. Údajně Antwerpán slyšel s cestovatelem, od kterého slyšel o Utopii. Thomas More pak vrátil do Británie a začal psát knihu Utopie. Knihu psal asi 5 let, no a když ji měl hotovou, tak ji poslal svému příteli, významnému humanistovi Erasmovi Rotterdamskému do Lovaně. No a Erasmus vydal, to je právě rok 1516. Kniha vyšla v Lovani, ale latinsky. Pak vyšla během několika málo let v dalších asi 6-7 městech. Ovšem, tehdy se Thomas More dostal do konfliktu s nástupcem Jindřicha VII. Seznámím to Jindřichem VIII. Šlo tam o to, že Thomas
nechtěl schválit, nechtěl podpořit Jindřicha VIII. V otázce suverenity nad církví. Thomas More odmítl schválit králi Jindřichovi VIII. Jeho nárok na to stát se hlavou církve na britských ostrovech. Jak to můžeme chápat? Jo, jednak, takže prostě se Thomas More považoval za věrného syna katolické církve. To je jedna to katolická interpretace, ale pak je ještě jiná interpretace. Je totiž Thomas More odmítl uznat nadvládu Jindřicha VIII. Na církvi kvůli tomu, aby Jindřich VIII. Nezískal absolutní moc. Je v tom možné spatřit projev demokratismu ze strany Thomase Morea, odmítl centralizaci moci. No a tím pádem se dostává do konfliktu s králem, no a posléze je zatčen a obviněn z velezrady. Přichází odsudek, soud a odsouzení k drakonické, drastické popravě, kde měl být škrcen, ale pak sňat, ještě zaživa rozškrcen. A jeho části těla měly být rozvěšeny po Londýně. Král Jindřich VIII. Řekl, já jsem král milosrdný, budeš jenom popraven. To se stalo v roce 1535. No a to byl také důvod, tato roztržka s králem Jindřichem VIII., proč kniha Utopia vyšla až v 50. letech 16. století. Je tu jedna pozoruhodná věc, že tato kniha vyšla latinsky. Teprve postupně po nějakých 10, 20, 30 letech se začala překládat do národních jazyků. Nejprve vychází latinsky. Humanisté, jo, Erasmus Rotterdamský, ale i Thomas More, nejprve chtěli seznámit s těmito myšlenkami humanistickou vrstvu společnosti. Tehdejší humanisté se vyznačovali znalosti latiny a češtiny a oblibou latinských řeckých autorů. A tady je taková zvláštnost, že kniha, která zakládá utopické myšlení, kniha, v níž je první důrazná sociální kritika, vychází v řeči, která byla tehdy mrtvá, určená jenom pro úzkou vrstvu. Jako kdyby Thomas More nechtěl, aby tato kniha začala působit bezprostředně. Ale je to možné jiné vysvětlení, že totiž se bál toho, to je moje konstrukce teď, že se bál toho, že tato kniha nevyvolá takový ohlas mezi prostým lidem, jak on očekával. On se bál možná toho, že když se tato kniha dostane mezi prosté lidi, tak že se setká se porozuměním, nepochopením. A tak postupoval tak, že nejprve tuto knihu posílá do humanistických kruhů, aby ji nejprve nějak vysvětlil a interpretoval, a teprve v dalším kroku se měla dostat mezi širší vrstvy. Takže tato kniha pak je skutečně první v řadě knih, které vypáří představu o odlišné společnosti, dnes se říká jiná nebo alternativní společnost nebo jiný svět. Tehdy se hovořilo o
utopii, nebo spíš se používaly výrazy, které ještě pocházely z antiky. Píše Tommaso Campanella, spis Sluneční stát, není to jeho termín, sluneční stát, ten pochází už z antiky, od filozofa, politického filozofa Aristonika, který napsal stejnojmenou knihu, když se zachovali zlomky Sluneční stát. V antice byli ještě další autoři, kteří vytvořili utopie. To byl Eugeneros, posvátný záznamy, posvátné záznamy, se jeho dílo jmenuje, kde dokonce líčí ostrov, kde vládne spravedlnost a kde je společné vlastnictví. Eugeneros, přáno dohromady. Eugeneros. Posvátné zápisy. To byla asi nejradikálnější komunistická koncepce v antice, ta Eugenerova. Tak samozřejmě další komunistické myšlenky najdeme u Platóna, ale tam jsou křížené s rozdělením společnosti na vrstvy. Nechci ty zabíhat do Platóna, ale tam je základní proměna společnosti, která ovšem nevede k fundamentální rovnosti, ale k vytvoření nových tříd. S tím, že tam je ten, dnes bychom řekli, politický fígl, nebo garance, v tom, že ty třídy, které jsou nahoře, mají moc, ale nemají majetek. Když to ta třída, která je dole, má majetek, ale nemá politickou moc. Jo, to je fenomenálně jednoduché řešení problému korupce. Jo, kdo vládne, nemůže být zkorumpován, protože nic nevlastní. Vlastnictví vládnoucí tříd, strážců a filozofů je společné. Nelze ho pokletit. Takže ty si vyber, ono to tak nebylo jednoduše, jestli lze vybrat, ale řekněme, vyber si, chceš být bohatý, nebo chceš vládnout. Jedno nebo druhé. Takže když se někdo dostal na tu špičku, dejme tomu, jako co se týče bohatství, a měl tu pouť jako babiš, tak by musel svůj majetek opustit. No, ono to částečně bylo i v běžné praxi. To byla i běžná praxe antické demokracii. Tam byly dost zásadní restrikce pro bohaté, pokud se účastnili politiky. Třeba jedna z nich se jmenovala Leiturgia. To byla vlastně povinná, to byl povinný odvod z majetku na kulturní účely. Bohatí, kteří se angažovali, zvláště ti, kteří se angažovali politicky, tak museli hradit velké Dionysie, prostě divadelní náboženské slavnosti. A to samozřejmě bylo dost nákladné. Zkrátka byly tam různé vysoké dávky, které museli bohatí odvádět. A každý, kdo byl bohatý a byl nahoře, tak byl v ohrožení, protože mu hrozil střepinový soud. Mohl být nařčen z toho, že usiluje o nadvládu nebo o moc, o diktaturu. Přišlo hlasování, každý na sněmu napsal na střepinu buď jeho jméno, nebo tu střepinu nechal prázdnou. Když se to sečetlo, tak buď byla většina těch střepů popsaná jeho jménem, musel odejít do vyhnanství na 10 let někdy na doživotí. Takže v té demokracii aténské byly poměrně radikální opatření proti nadvládě bohatých. Aristoteles, čili tady už můžeme vidět zárodky utopií, protože to samozřejmě neslo myšlenku, že společnost může být ještě spravedlivější, než jsou
že demokracie v Aténách. A italský znalec nebo klasický filolog, který zároveň se věnuje tady politis, dějinám politiky, Luciano Canfora, tak píše ve své knize Demokracie, dějiny jedné ideologie, že právě Aristoteles definuje demokracii jinak, než jak si myslíme. Kde Aristoteles říká, že demokracie neznamená nadvládu většin, ale nadvládu chudí. Chudí mají vládu, to je demokracie. A on to odvozuje prostě z toho, jaké jsou poměry sil ve společnosti, s tím, že samotná většina může prosazovat zájmy menšiny nebo zájmy bohatých. Většina může být třeba spojená se střední, může být vytvořena nějakými středními vrstvami. Ještě prvé, vláda chudých tak vytváří skutečnou nadvládu démů, lidu, který od Aristotela chápe jako ta složka společnosti, která disponuje pouze svým hlasem, nikoli bohatstvím. No a ta Canfora potom říká, kdy existovala skutečná demokracie v dějinách. Možná částečně v Aténách, v klasické době. No a pak se k tomu, že ho přiblížili během Pařížské komuny, no pak se k tomu přiblížili ve 20. letech po revoluci v Rusku. No a to je tak zhruba všechno. Pak někde jsou nějaké ještě další enklávy. Ale demokracie je vzácná. Ve skutečnosti nemáme demokracii, ale takzvanou ideologii demokracie. A to je Canforova teze. Tady vidíme, jak se podařilo uskutečnit určitou utopii praxi dějina. Že vlastně, pokud chápeme demokracii jako určitou utopii, tak tato utopie se uskutečnila třikrát v dějinách. A co tam tam, ale ti západní neprofesuři neznají, což je právě velká chyba. Jo, já se vždycky snažím mluvit o táboru nebo o husitech, když se mluví o těchto otázkách. Jo, je zapotřebí těm západním profesorům ukazovat význam tábora a husitství. Jo, tam je mnoho prvků, které oni hledají někde, jinde třeba nejsou. Tak teď se dostáváme ke samotné knize Utopie. A ta kniha má dva díly a tam první díle Thomas More líčí, čemu dnes říkáme prvotní akumulace. Tam má výstížný opis takzvaného ohrazování polí na začátku 16. století. Tehdy, do té doby, tak vesnice měly pole, která byla rozdělená mezi rolníky. Rolníci tam hospodařili, odváděli z toho nějaké dávky. Tak to bylo po staletí. Na začátku 16. století se objevují první manufaktury a stoupá cena vlny. Takže landlordi, vlastníci té půdy, mění pravidla, ať se to komu líbí nebo ne, tak tyto pozemky ohražují, staví tam ploty. No a teď řeknou těm rolníkům nashledanou, běžte jinam. Jo, tady už hospodařit nebudete. Přesně tohle popisuje Thomas More na začátku Utopie.
to vedlo k tomu, že rolníci museli odejít. A bohužel tehdy ještě neexistoval průmysl. Manufaktur bylo málo. Znamená, oni neměli šanci najít si práci. Bylo to ještě horší než v dobách prostě kapitalismu později, kde prostě část těch bezprizorných lidí je absorbovaná průmyslem. Ale tehdy ten průmysl nebyl, takže tyto lidi nebylo možné nikde absorbovat. Oni nenašli prostě žádnou příležitost pracovat. Takže se z nich stávali tuláci. A nebyl to nějaký prostě řídký jev, to byl masový fenomén, co se týkalo desítek tisíc, sta tisíců lidí. Že to bylo hromadné jako omezování, ohrazování pozemků. No a tím pádem, když rodina se dostala, nebo začala se potulovat, ztratila svůj domov, jo, prodala nábytek, že jo, za chvíli, to utratila za jídlo, pak neměla nic a byla někde na cestách. No tak, co zbývalo, uživit rodinu, jak dát najíst dětem, množili se krádeže, protože situace těchto lidí byla bezvýchodná. No a tehdy byly zavedeny drakonické zákony. Krádeže se trestají smrtí. Takže někdo spočítal, že za vlády Jindřicha VIII. Bylo popraveno 72 tisíc tuláků. A to jsou právě následky toho ohrazování pozemků. Kolik tisíc? 72. Kolik to bylo v procesu populace? To nevím. Jak vládnul ten chlápek? Ten chlápek vládnul tak nějak asi 40 let dlouho. Nevím přesně. Většinou je popravený hodině, ne? Marx to komentuje, takže ovce začaly požírat lidi. Až Marx. Ty jsi to právě přijde, že to už mohl, ale je to... Nevím, jo, ale myslím, že... Asi nevím, jsem na to věděl, jo. Ale je to v duchu, přesně v duchu morálu, jo. Je možné, že to někde formuloval už mor, jo. Teď se nejsem jistý. Nevinná zvířátka, jo, beránek, jo, jak to vypadá dnesky, ale on to požírá lidi. Jo, protože jo, na těch pozemcích se začaly jako obrovská stáda ovcí, jo, kvůli vlně. No, proč je to dobré, když kandiduje, tak slíbí populaci, kromě toho, že naučí čísla psát, aby nám takovou dvou umí čísla psát, ale že zruší ten zákaz vstupovat do distanci na cesty, že budete moc chodit na cestách. A když se nesmí chodit, podíma na cestách. Thomas More má dost ostré formulace, jak on říká, nějaký břichopas selil stovky pozemků a kvůli němu je tisíce lidí, včetně dětí, pohledu. No a tohle je situace, která Thomase Morea vede k základním úvahám o společnosti. Je to opět zvláštní souvislost. Utopické první koncepce odlišné společnosti přichází hned na začátku kapitalismu. Hned, to je, ani není ještě skutečný kapitalismus, to je příprava vytváření podmínek pro kapitalismus, to je prostě prvotní fáze kapitalismu, prvotní akumulace. A hned na začátku už tady máme
představu postkapitalistické společnosti. Hned na začátku. Ta utopie, představa o nějaké nekapitalistické společnosti nepřichází až někdy po staletí, ale hned v počátcí kapitalismu. Thomas More hovoří jasně, základem všech společenských deformací, bídy a utrpení a nespravedlnosti je soukromé vlastnictví. Ptá se Thomas More, co by se stalo, kdybychom zavedli zákony omezující bohatství. Zákony, které budou přerozdělovat bohatství. Na to Thomas More odpovídá. No to je stejné, jako kdybychom nevyléčitelně nemocného léčili obklady. Obklady ho nevyléčíme. Přerozdělování podle Thomase Morea tak nemůže vést k zmenšení nebo k skutečnému zmenšení nespravedlnosti a nerovnosti. Protože bohatí tak mají jiné postavení i po tom, co ztratí část majetku následkem přerozdělování. A na základě svých známostí a svého postavení a si mohou vždycky majetek opět obnovit nebo opět zvýšit. Vždy si najdou různé kličky, jak opět získat ztracený majetek. To je, jak se říká, Morova anticipace politiky sociální demokracie. More předvídal, že sociální demokracie nebude úspěšná. On samozřejmě, že sociální demokracii nikdy neslyšel, nemohl, ale ten princip mu byl známý, že tady je možnost přerozdělit bohatství. Ale Thomas More říká, to nikam nevede. Na chvíli možná, ale je to jenom přikládání obkladů. Ty obklady toho nemocného nemohou vyléčit. On říká, nemocný je nemocný proto, že má v sobě špatný oběh, špatnou krev, a to je soukromé vlastnictví. Jen transfuze krve ho může uzdravit. On to takhle nepíše, to je moje ilustrace. Takže Thomas More začíná kritikou společnosti. To je prostě jeho první téma. No a pak líčí, jaké jsou pořádky na ostrově Utopia, který existuje někde daleko z Evropy. A právě zde, na tomto ostrově, se objevuje šťastné uspořádání věcí lidských. Na tomto ostrově totiž neexistuje soukromé vlastnictví. Všechno je společné a každý má povinnost pracovat. Thomas More tak ukazuje, že právě tento ostrov, tato společnost se zbavila základního pramene všech zlořádů, nespravedlností a nemocí společnosti. Jaká je tam, já si řekneme, politický uspořádání? Tak Thomas More objevuje principy, nejblíže to takzvanému demokratickému centru.
socialismu, nebo spíš přesněji systému Sovětu. On nemluví samozřejmě o Sovětech, Thomas More, že jsme pořád před industriální společnosti, ale o rodinách, jako o výrobní produkční jednotce. No a rodiny, rozvětvené rodiny, to je základní politický článek. 30 rodin, tak navrhne jednoho vyššího úředníka. Těch úředníků je pak 200. No a ty pak volí dalšího vyššího úředníka. Těch 20 rodin volí vyššího úředníka, takže máme jestli do 10 těch nejvyšších nebo nejvyšších úředníků. Čili má to 3 patra. Dole jsou rodiny, pak je první patro, jsou úředníci zvolení rodinami, pak je třetí patro a to jsou úředníci zvolení těmito úředníky. Sověty v Rusku v roce 17, tak to základní sovět, buď tovární, nebo vojenský, nebo rolnický, ten volí členy vyššího sovětu, ty volí členy vyššího sovětu, až dospějeme k nejvyššímu sovětu. No a to vlastně jo, je myšlenka, která se v jiné podobě objevuje už u toho se mohla v jakési zárodečné podobě, se tu objevuje myšlenka princip sovětů. Zároveň ti nejvyšší úředníci v Morově pojet, tak volí vládce, ale tento vládce se vybírá ze 4 kandidátů, které navrhují rodiny. No, takže je to spojení řekněme horizontální politiky. Kandidáti jsou vybíráni na té základní rovině, na rovině rodin. A zároveň vertikální politiky. Volí ho i nejvyšší úředníci. Jo, čili je to jako kdyby v Sovětském svazu, tak ústřední výbor, řekněme, tak volil ze 4 kandidátů, které navrhne společnost třeba v nějaké přímé volbě. No, obce to nechme už jako téma, jak by to mohlo vypadat, ale prostě nějaké základní politické jednotky, občané nebo nějaké základní výbory, obce, to není důležité. Vládce má tuto funkci na doživotí s jednou výhradou. Pokud začne usilovat o samovládu, o diktaturu, tak svou funkci ztrácí. A rodiny ho totiž mohou odvolat. Takže jeho funkce je na doživotí, ale zároveň odvolatelná. Nebo ty jiný povince, kdyby začal už... Kdyby chtěl odstranit úředníky nebo umenšit moc těch vyšších úředníků nebo rodin, tak ztrácí funkci. Ale to se na ostrově Utopia nikdy nestalo, protože vládce nemá důvod usilovat o samovládu. To souvisí s tím, že tu není soukromé vlastnictví. Takže čemu by mu bylo, kdyby měl samovládu, když stejně nemůže hromadit majetek? To by musel zrušit i společný majetek a to společnost nikdy nepřipustí. Pak jeho
jedinou odlišností teď je, že nosí, má právo nosit klasy. Klasy, hrst klasů je symbol vládce. Nic jiného on nemá. Jinak chodí ve stejném roupu jako všichni ostatní. Ty klasy to je člověk? No symbol moci. Nebo... To nějaký jako hlavní? Ne, jenom že nosí, ne, nějak to tam nepíše. Klasy, které má někde připevněné. Hrst klasů. A jinak chodí oblečený stejně jako ostatní. Veletně, tam je veletněz. A ten se odlišuje od ostatních tím, že nosí svíci. Jinak nic, žádná mitra neexistuje. Všichni chodí stejný šatek, přírodní barvy, nepoužívá se žádná umělá barva. A zlato a stříbro tak je v největším možném pohrdání. Aby ta společnost ukázala, jak pohrdá zlatem a stříbrem, tak ze zlata dělá nočníky a hajzlíky. Dneska se to dělá tím šatek, ale nočníky. Jo, když jste tam přišli na záchod, on je ze zlata, všichni jo, prostě slouží na tom čelu. Jo, nebo pak tam jsou otroci, to jsou ti, kteří se něčím proviní, anebo ti, kteří jsou, kteří, když je válka, tak kteří jsou zajati, ale to jsou většinou příslušníci armád, které jsou útočné, protože útopané nebojují, nevedou útočné války. No tak ti nosí zlaté řetězy. Otroci nosí zlaté řetězy, aby se ukázalo, že zlato náleží otroku. Že je zcela bezcenné, že to je spíš odznak něčeho poníženého postavení. Takže odpadá touha po zlatě. Ta společnost ukazuje, že zlato je kov jako každý jiný. Nebo ještě, aby to zdůraznila, že tak to ještě horší kov než železo, cokoliv jiného. No a teď, jak vypadá život utopa? Pro každý den, každý příslušník rodiny, tak schopný práce, pracuje 6 hodin denně. Každý člen společnosti, i žena právě, jo, v tom je feminista, jo, že všichni rovným dílem pracují muži i ženy 6 hodin. Většinou jsou do zemědělské práce 6 hodin a ne víc. Zbytek času mají k dispozici, no a většina lidí potráví vzděláváním, rozpravami, nebo odpočinkem aktivním, pěstuj své zdraví. Zpěv, tanec. A pokud někdo se rozhodne cestovat nebo toulat se, tak může, ale pokud neprokáže, že každý den pracoval 6 hodin, nedostane jídlo. Může si to nahromadit, že třeba 2 dny nepracuje, ale pracuje třeba 8 hodin, aby se to vyrovnalo. Včetně takhle pracuje i panovník. No a pak je tam vrstva učenců, kteří pracují 6 hodin, ale duševně. No a pak, jo, když je někdo nadaný, no tak se dostává mezi učence a zaměřuje se na vzdělávání, ale i tehdy on pracuje manuálně, jo, je tam dělo, není tam právě dělo práce. No a tak
Thomas More. Si prosím tě, jak dlouho pracují, i jsou v Brně, nebo mají volno? To mají volno. Sobota tam není. Svátky. Ne, počkej, ale zůstali jako katolíci. Ne. Ne, tam ne, jako náboženství vůbec teda není. Tam náboženství je pluralitní. Jo, je tam mnoho různých kultů. Aha, takže se to vrátí. Tam se uspívají různá zvířata a rostliny. Čili se vrátí jako k antice, jo, k tomu boží. Slunce, no a třeba. Ale zároveň jsou tam vyznavači jedné bytosti, která je nadsmyslová, vyznavači nejvyššího boha. A More píše, právě když tam přišli první cestovatelé a začali jim vyprávět o Kristovi, tak řekli, no to je něco podobného, jako vyznáváme tady. A je tam náboženská tolerance, každý může vyznávat jakéhokoliv boha, ale že postupně se začíná čím dál tím víc lidí přiklánět k tomu jedinému bohu, přirození. Podle Mora, to je zvláštní motiv, jo? Podle Mora harmonie ve společnosti a šťastný život, odstranění konfliktu, vede k tomu, že čím dál tím víc lidí uznává jednoho boha, který je společný všem. Takže odstranění konfliktu nebo soukromého vlastnictví vede k víře v jednoho boha, podle Mora. Protože ten jeden, že symbol, ten jeden bůh symbolizuje jednotu té společnosti. Když to mnoho božství, tak ukazuje prostě rozdělenost, rozčlenění společnosti na mnoho kultů, mnoho vyznavačských skupin a společnost ještě není dostatečně jednotná. Je nám povolená bezbožnost? Ale na ní se nedívali dobře. Není kdo vás, by vás nepronásledoval, ale nevidělo se to rádo. Nevidělí, že to je boží. To není doznamenáno. Ten cestovatel přišel do jednoho města s tím, že všechna ta města byla vybudována na stejných základech. Takže on říká, poznal jsem jedno město, je to jako kdyby poznal všechna města do panu. Jo, dneska to působí podobně. Podobně, ne? Tak stále Thomas More také píše o slasti nebo o radosti ze života, který se těší, kterému se těší obyvatele utopie. Společné vlastnictví a promyšlené uspořádání společnosti vede k tomu, že lidé žijí bez starostí, o budoucnost. Starostí je jedna z příčin různých depresí a to je, nemáme kladný vztah k životu. Na útoku tak každý rodič má jistotu, že jeho děti budou žít harmonicky, budou se těšit ze života a jejich děti zrovna tak. A tak dále, až tam dohlédneme, nebo nedohlédneme. Na rozdíl, jak píše Thomas More, většiny ostatních zemí, kde žijeme neustále ve strachu, co bude s námi, co bude s našimi dětmi, s jejich dětmi,
Vidíš, že pouze obyvatele utopie se mohou těšit ze života. Tím vrcholem pak je vnitřní radost, kterou zažívají utopané, a ta pramení z pocitu zdraví. Utopané jsou zdraví.